Tak u NVRM je nyní hlavním tématem cena uhlí, kterou si mu podaří dojednat na příští rok. Předpokládáme, že u koksárenského uhlí, což je jeho hlavní produkt, dojde k mírnému zvýšení cen díky tomu, že jejich polská konkurence má problémy. Na druhou stranu ceny energetického uhlí by měly mírně klesat. Nicméně dohromady s předpokládaným nárůstem produkce čekáme, že zisk se přehoupne do černých čísel v řádově 50 až 100 milionů euro. Vzhledem k tomu, že v současné době je stále velká poptávka po cyklických akcích, tak předpokládám, že NVR by ještě mohlo jít nahoru, i přestože už je nyní obchodováno zhruba na 20% zisku. V dalším období pak ale bude velice záležet na rychlosti růstu domácí průmyslové produkce. Pokud by byla, dejme tomu, nad 10%, tak je možnost, že trh s uhlím se dostane zpět do deficitu a pak by byl prostor pro další výrazný růst. Na druhou stranu, pokud růst průmyslové produkce bude pomalý, tak bych předpokládal stabilní, možná mírně klesající ceny uhlí a s tím i stabilní nebo mírně klesající cenu akcí.